Tak, pěkné odpoledne, vážení milí. Samozřejmě vítám děti. Chtěla bych vás přivítat na dnešním takovém tom počasí. Budeme se modlit, snad bude hezky, že nás to nespláchne. Včera, když jsme tady byli, tak to vypadalo úplně hrozně. Chtěla bych vás tady přivítat na dnešním odpolední soutěžním nazvaném Hurá prázdniny, který jsme pro vás připravili jako Dům dětí a mládeže. Samozřejmě ve spojení s městem Kraslice, s městským kulturním centrem, s technickými službami. Prostě všichni se podílí vždycky na těchto akcích, které se konají tady v Kraslicích, protože bez nich to samozřejmě nejde. Vidíte, že tady máme i hasiče, kteří jsou zapojeni také do této akce. A já bych jenom chtěla říct, že začínáme teďko soutěžním odpolednem pro děti, které bude trvat soutěže tak max do 4 hodin, takže si to nějak rozvrhněte, abyste to stíhali. Potom si budou děti průběžně chodit vyzvedávat, jak si vyzvedávají kartičky, jsou to soutěžní kartičky, do kterých jim budou samozřejmě naše pohádkové víly a pohádkové postavičky dávat bodíčky. Budete dostávat korunky, tak si je hlídejte, ať je nestratíte a za ty penízky si potom přijdete tady do našeho obchodu nakoupit. To je, co se týká pro děti a jejich rodiče, aby věděli. Soutěže budou max do 4 hodin, protože potom už se zase bude připravovat, jak jistě víte, barevný běh, na který samozřejmě všechny zveme a kdo se bude chtít účastnit, tak bude moct si zablbnout tady a pak si odběhne i barevný běh. A na závěr bude potom, hasiči nám připraví pěnu, i pro děti, i pro běžce, takže samozřejmě záleží na vás podle počasí. Všechno, co tady vidíte, máte k dispozici pro vaše děti, takže můžou na kolotoče, můžou tamhle na spajďáka. V 2:30, co se týká programu, nám přijedou koně, takže si děti můžou tamhle nahoře na louce zajezdit na koních. A to všechno máte tady k dispozici. A poté, až my ukončíme tady tu naši soutěžní cestičku, tak se budete prezentovat, kdo bude chtít na barevný běh a potom vypukne barevný běh. Takže já už nebudu povídat. Koukám, že kartičky se rozdávají. Máme celkem 10 stanovišť, na kterých děti plní různé úkoly, rozdělené samozřejmě podle náročnosti a pro děti různého věku. Je tady připraven fotokoutek, takže se můžete chodit fotit v průběhu, samozřejmě i vy. Nevím teda, jaká je cena, 50 korun za fotografii, takže můžete využít a jinak vám přeju úspěšný lov, ať si získáte hodně peněz. Jinak můžu vám říct, co se týká soutěží. Budou to soutěže třeba ve střelbě, v lezení po lanovém žebříku jako piráti, budete skládat kostičky, máme pohádkové soutěže, budeme skákat panáka, prostě je to hodně, takže se hezky bavte, já už nebudu povídat a tímto zahajuji celý tento program dneska. Zahájení a můžete si rozprostřít posadek a užívat si. Samozřejmě je tady občerstvení, kde se můžete přijít občerstvit. Pokud máme tady i lavice, ale ono vypadalo, že bude pršet, tak se nevydávali. Pokud byste si je chtěli vyndat, jsou k dispozici, můžou se postavit lavice na sezení, ale prostě jsme je nevydali, protože tady bylo všude plno mokra. Jestli chcete, jsou k dispozici v kontejneru, takže se mohou vydat, abyste se měli kam sednout a občerstvit se. Tak, pěknou zábavu.